Zdravý životní styl podle časopisu L a vše kolem něj s odborníky a zajímavými hosty. Vítejte u podcastu Elnes, kterým vás budu provázet já, Zorka Hejdová. Krásný den u našeho dalšího dílu podcastu Elnes, který se zajímá o zdravý životní styl a já si myslím, že i to, jak vypadáme, pochopitelně je součástí zdravého životního stylu. Už naše babičky říkaly, že upravené ruce jsou základ a mě tak napadlo, že o nechtech jsme se v podcastu ještě nebavili. Proto mými dnešními hosty jsou Ivona a Valerie Kašíno. Dámy, já vás tady vítám. Hezký den. Hezký den. Den. A řeč bude právě o tom, jak se o ty své nechty a ruce starat. Možná i nohy, že? <laughs> I, na perikuru budeme myslet. Každopádně v první řadě mě zajímá, co všechno má vlastně vliv na to, v jaké kvalitě jsou naše nechty, jak jsou zdravé nebo naopak, co všechno zatím stojí. Největší roli hraje genetika samozřejmě. Když máme krásný, zdravý a hustý vlasy, tak je velká pravděpodobnost, že máme i krásné nechty. A v momentě, kdy prostě ty nechty nemáme, ty vlasy nemáme dobrý, je potřeba si trošku pomoct. Vliv na to samozřejmě má ať už strava má na to, má na to vliv, jak si krémujeme ruce, jak se o ty ruce staráme. Mamko, máš k tomu něco dodat? Já jsem zapomněla říct, že je tady maminka s dcerou. Tak. <laughs> když ještě oslovení mamko, možná by něk někteří mohli zaváhat. Ano, maminka s dcerou. Tak maminko, co, co vy na to? Souhlasíte? Pochopitelně, že zdravá strava nebo správná strava. A když to prostě nejde, tak používat různé doplňky stravy, které nám k tomu trochu napomůžou. Co třeba roční období? Je to stejné jako i u vlasů, u kůže, že taky nechty reagují jinak na teplo na zimu? Přesně tak. Můžeme si třeba všimnout, že nechty rostou mnohem pomaleji v zimě. Je to tím, že vlastně ty ruce, ty prsty jsou méně prokrvený. Měly by se víc mazat, aby se nám nelámaly, Měli by je schovávat určitě před veškerou zimou. Vy jste zmiňovala třeba i stravu. Jak může strava ovlivnit kvalitu našich nechtů a co bychom vlastně tedy měli jíst, aby jsme jim prospívali? To musí být vyvážená, vyvážená strava. strava. Hmm. Není to žádná speciální dieta nebo tak, ale mít dostatek minerálu, vitamínu, jíst dostatek zeleniny, správné tuky. Hmm. Které ty vitamíny jsou vlastně ty důležité, ať už se týká právě stravy nebo případných doplňků pro to, aby nám ty nechty rostly hezky, aby byly v dobré kvalitě? Vitamín. E, vitamin D, pak je hrozně důležitý zinek, mm -hmm. že jo, a pokud to nestačí z běžné stravy, tak nám se třeba hodně osvědčilo, anebo doporučujeme klientkám Biosil Plus, který obsahuje hodně zinku, ty nechty vyživí, dodá jim to, co je potřeba. Jak poznáme, že jsou naše nechty v pořádku? Ta otázka zní možná tak jako banálně, ale i co se týče našich nechtů, řešíme různé problémy. Jak poznat, že je to v pohodě, <laughs> že nepotřebujeme pomoc? Samozřejmě na nechtech se jakákoliv nemoc, cokoliv, jakýkoliv neduhy se projeví jako první. A já to to samý kůži, je to to samý z je to to samý s vlasama. Důležitý je si všimnout barvy, všimnout si, jak se nám lámou, jestli jsou křehký, jestli jsou hodně flexibilní, lámavý, jestli třeba nemáme hrbolky. Co se týče právě udržby toho nechtu, stejně tak jako chodíme na kontrolu k zubaři, chodíme s vlasy pravidelně ke kadeřníkovi, měl by každý chodit na manikuru, pedikuru? Samozřejmě, pedikura je velmi důležitá, manikura také na manikuru, nejenom, že to je úžasný relax, mm -hmm. ale manikérky vám odborně zastřihnou kůžičky nebo přebytečné kůžičky, protože kůžičky by se stříhat neměly krásně vám to upraví, odejdete s krásnými nechtama a hlavně je to opravdu velký relax. To každopádně. Proč to tak ale lidi nedělají? <laughs> myslím si, že pořád je kolem mě spoustu lidí, kteří to neberou jako součást té beauty rutiny. Já si myslím, že to je tím, že obecně český ženy jsou takové amazonky. Oni se snaží všechno stihnout a hlavně, ať mají všechno tipě v práci, ať mají všechno úžasný doma a potom vlastně na sebe zapomínají. Tady to je třeba taková možnost, jak si jednou za měsíc trošku udělat jako hodinku pro sebe, trošku si odpočinout a zároveň prostě pro sebe něco udělat. Hmm, to jsem přesně já s příchodem Miminka na svět, tak se můžete podívat na moje ruce, není to žádný zázrak, ale už jsem objednaná, už mám je tak se těším. Nicméně, jste správně zmínila ženy. Většinou ano, když se bavíme o nechtech, napadá nás, že většinou ženy chodí na manikuru perikuru. Ale co muži, neměli by chodit taky? a starat se o svoje nechty úplně stejně? Úplně stejně, je to úplně stejný. Není prakticky žádný rozdíl mezi dámskou a pánskou manikurou, krom toho, že vlastně jde tam jdou po lacích, ale není v tom žádný rozdíl. A proč ti čeští muži jsou takový stydliví a možná jim to připadá jako trapný chodit vlastně někam do salonu se nechat opečovávat? Chodí k vám do salonu muži? Chodí. Hmm. Jsou to většinou manažeři, ty, který opravdu musí mít ten upravený. Hmm. Takže se to váže určitě i na nějakou profesi, na to, že musí reprezentovat. Hmm, já bych řekla, že v poslední době chodí i mladí kluci, jako z mýho pohledu. Mladí. Hmm, ano, vím, že pánové víc chodí na ta je, protože to už je skoro takový jako zdravotnický zásah, je to spojený vlastně se spoustou věcí, ale na manikúru, ono už to roste, ono to přijde. Hmm. Ten trend Můži, jde ten... správným směrem. tak. <laughs> Když už se bavíme o tom, že jsou tam i zdravotnické zásahy, tak to mě zajímá. Co nejčastěji řešíme za problémy s našimi nechty? A bavíme se opravdu i o tom, kde je ta hranice, kterou dokážete vy na té manikůře pedikůře vyřešit, anebo kdy už posíláte ty klienty někam jinam? Na manikůře vyloženě nemůžeme dělat skoro nic. Mhm. Tam v momentě, kdy je jakákoliv píseň, cokoliv prostě na nechtech něco, co se děje, tak tam vlastně my nemůžeme udělat žádný zásah. Kde vlastně můžeme trošku pomoct? Jsou to kuří oka, jsou to obrovský otlaky, které bývají na nohách, jsou to zarostlé nechty, který hmm. opravdu, když má někdo zarostlý nechty, tak moc dobře ví, jak prostě to bolí hmm. a že ta pirikura je důležitá opravdu nějakých každých pět týdnů. Co se týče právě té udržby, co je pro ty nechty lepší? Je to stříhání, pilování, nebo pokud třeba někdo se na tu péči soustředí sám doma, můžeme si i uškodit? K tomu asi směřuje ta moje otázka. Ano. Určitě. Hmm. Nechte by se měly určitě pilovat, protože v momentě, kdy střihnete, tak se vám začnou třepit. A co se týče domácí péče, já doporučuji většinou nestříhat kůžičky, hmm. protože málo kdo ví, kam je až může střihnout, kam až může zajít a může si ten nehet poškodit, protože vlastně nehet nám roste v takzvaném metrixu, kousek vlastně pod kůží. Hmm. Takže v momentě, kdy střihnete špatně, tak tím zasáhnete metrix, poničíte si tím nehet a bude vám růst špatně. Jak s těmi kůžičkami zacházíte vy v salonu? Teda, Co se s tím dělá? My je vlastně ošetřujeme takovým speciálním stroječkem s teflonovým hrotem, mm -hmm. takže tím se kůžičky zastrčí a potom přebytečná kůžička se lehce ostřihne. Zajímá mě i, jak vlastně, když jsme se bavili o tom, jak poznat, že s tím nechtem není něco v pořádku. Co takové ty bílé flíčky? Vždycky se říkávalo, že to symbolizuje, že je tam nedostatek nějakých vitaminů v těle, že třeba právě je na řadě řešit tu stravu. Co to znamená, pokud mám takové ty bílé fleky na nechtech? Já si myslím, že to je právě ten nedostatek zinku, ty mm -hmm. bílé flíčky. Mm. A to se ale řeší teda dlouhodobě asi. Tak. S tím vy mi nepomůžete. S tím nepomůžeme. Co třeba gelové nechty a gelové laky? To mě zajímá, to je velké téma. Vůbec, když už se dostaneme od té klasické údržby až po to estetično, což je samozřejmě velká stránka, tak je to ještě pořád tak v kurzu? My vyloženě gelové nechty neděláme. Mm -hmm. Já osobně moc gelové nechty nepodporuji, nejenom, že nemají tu flexibilitu, na tom nechtu, takže v momentě prostě, kdy se ho zatrhnete a nadej bože něco se s, něco, něco s tím nechtem uděláte, tak vám to zasáhne prostě až do krve a je to prostě průšvih. My děláme většinou gelaky, které jsou trošku flexibilnější a vydrží zhruba dva až tři týdny. Rozdíl je taky v tom, jak se vlastně to odstraňuje. Mm -hmm. A to je, že gely se brousí. V momentě prostě, kdy se brousí, je to vždycky gel a Málo kdo ví, kam až může zabrousit, kam až může vlastně zasáhnout, protože často vlastně ty manikérky nemají ten cit. Hmm. Takže je to, je to docela nebezpečný a ty nechty by si měly dávat trošku uh, oddech čas od času. Uh, u gel laku se to vlastně odstraňuje, buď to, buď to acetonovou lázní a uh, nebo speciálně už jsou i šetrný různý různí takový lázně, nebo zabalí se to do alobalu a vlastně lehce se to sloupne. Takže ten nehet to vůbec nepoškodí. Hmm. Tím pádem, když třeba vidíte různé takové ty salony v těch nákupních centrech a různé azijské manikúry, jaký je ten váš názor na to? Já jsem jednou právě navštívila a vím, že ty nechci se z toho velmi dlouho zpamatovávaly a tím nechci tady nikoho vůbec poškozovat. Určitě jsou jako i šikovný ty manikérky, ale pořád vidím tam nadspaný ty salony, kdy je to hrozně snadný, že ho jdu nakoupit, tak rovnou si tady skočím na nechty, ale přesně brousí se brousí. Jak velké jsou ty následky, které třeba potom řešíte a jak dlouho ten head uzdravujete? Ten Růst. Většinou to trvá tak půl roku, než to vyloženě odroste úplně a máte jak všech zdravý Potom musí se to samozřejmě vyživovat, musíte hodně mazat ruce správným krémem. Důležitý je třeba i ten krém lehce vpracovat do kůžiček okolo nechtu. A opravdu ty nechty se z toho dlouho, dlouho zpamatovávají. Jak jste říkala, ono prostě, když někdo nemá v tom cit a někdo prostě brousí, brousí, najednou prostě máte z nechtu papírek. Hmm. Co se týče třeba běžných laků, podle mě to je nejhezčí, nejpřirozenější cesta, běžný lak. Ale známe to všechny. Nemáme časy každé dva, tři dny třeba dělat novou manikuru nebo chodit takhle často do salonu. Už dneska jsou nějaké laky, které opravdu vydrží, anebo jak prodloužit životnost toho běžného laku? Tak běžný lak prodloužit ideálně asi nadlak podlak, neboli top coat, base coat. A pokud máte třeba prodešné laky, tak tam opravdu stačí jedna vrstva a vydrží to tak čtyři, opravdu pět dnů a vydrží krásně. Měli bychom se na zimu, vlastně, když se vrátím k tomu ročnímu období starat o ty nechty nějak víc, napadají mě různé jako peelingy, různé zábaly, dělají se ty parafínové vany a podobně pro ruce. Jak se k tomu stavíte vy? Pečujete nějak víc o své klienty v tomto ročním období? Péče by měla být celoroční, samozřejmě, ale tady, co, co se týče domácí péče, tak můžeme určitě doporučit, je tam důležitý hodně mazat. To budu opakovat i v létě, hmm. prostě hmm. mazat opravdu nechty, ruce, potom udržovat je vlastně v rukavicích. Důležitý je, a tady to je třeba celoroční, je třeba saponáty, tady ty věci, vlastně, když mějete podlahy, když vlastně děláte, uklízíte, dělat to v rukavicích, protože i to vlastně má vliv na ten nehet a na tu kůži. A určitě můžeme doporučit zábaly, to ničemu neuškodí. Mm. Ty parafínové zrovna ne, mm -hmm. ale potom určitě jsou úžasný zábaly z aloe vera z jílu, který vlastně krásně to prohřejou. Parafín už se nedělá. Parafín úplně bych do toho nešla. <laughs> <laughs> Zajímá mě, když se bavíme i o saponátech a o tom, jak vlastně ty ruce jsou namáhány. Pojďme k tomu, že žijeme ve složité covidové době a přece jenom i ty dezinfekce, si myslím, že ty naše ruce jak pořád dezinfikujeme, umýváme mnohem víc. Na jednu stranu je to v pořádku, na druhou ty ruce dostávají mnohem víc zabrat. Vnímáte to i vy na rukách svých klientů a klientek, že opravdu se ty dezinfekce podepisujou, a třeba i ty ty ztrácí na kvalitě nebo vůbec. Ty dezinfekce stačí opravdu malinko. Jo, Že člověk, jako ze začátku, jsme všichni měli ty tendence se tam jasný. prostě naplácat co nejvíc, ať to, ať ty hmm. bacily zničíme. Každopádně tedy infekce stačí opravdu malinko a pořádně to rozetřít a nechat nějakých, nevím, myslím si, že většinou 30 sekund působit a potom můžete pokračovat. Jinak u klientek to vyloženě nevnímáme. Co se týká nějaké té beauty rutiny, kterou doporučujete třeba klientkám na doma, vy jste zmiňovala, že právě třeba olejíčky na nechty, různé krémy. Kolik tak produktů bych měla mít ve své kosmetické taštičce na své ruce a co třeba konkrétně doporučujete? Tak... Stačí kvalitní krém, kvalitní olejček a potom, dejme tomu, průhledný, průsvitný, transparentní, posilující lak. Nebo pokud se chcete na to zaměřit, tak jsou i průhledné posilující kůry, které vlastně mažete jednu na druhou nebo lakujete jednu na druhou. Takže to by úplně stačilo. Potom kvalitní pilníček a nuštičky, mm. lehonky. Mm. <laughs> a ještě ano pomerančové dřívko. To je co? <laughs> Používá se to vlastně na zastrkávání kůžičky aha, aha. a to najdete v jakékoliv drogérii. My teda používáme hlavně značku Orly, která vlastně se opravdu zaměřuje na manikuru, na pedikuru a jdou hodně netoxickou cestou, takže to je, to je pro nás velmi důležitý a ty výsledky vlastně s touto značkou máme obrovský. Pojďme se soustředit ještě na trendy, stejně tak, jako když se bavíme o vlasech, o kosmetice, o make-upu, vždycky se řeší, co je aktuálně trendy, ostatně natáčíme tento podcast pod hlavičkou módního časopisu. Sledujete i v salonu, jaké jsou aktuální nechtové trendy a zajímá mě i to, jak na ně reagují klientky, respektive co české ženy nejvíc na ty nechty chtějí. Tak, české ženy jsou konzervativní. To Nebo jsem aspoň ty čekala. naše. Ty naše jsou konzervativní. Většinou, co bude nadále i trendem, a co je trendem, je vlastně mít ty nechce, co nejpřirozenější, co nejhezčí, aby to prostě vypadalo. Mám krásné ruce, spíš než máš krásnou many. Mm. A takže to je trend, který je, je to vlastně hodně velký vliv z Ázie. A potom samozřejmě jsou barvy jako zelená, teďka konkrétně červená, jasně červená, ta přijde mm -hmm. a ta mm -hmm. bude hodně. A co se ještě týče, tak občas se i sleduje a začíná se to tady rozmáhat, je Nelát, ale není to takový ten nelárt, jako že si tam namaluju slona a tady to už to je spíš takový, je to spíš o abstrakci, je to Aha. o minimalismu, je to spíš o takový určitý ví, nápaditosti a nahodilosti. Uh -huh. Tady to jsou hlavní trendy. To hodně vnímáme na Instagramu, třeba jakoby francouzská manikura, ale s barvami. Vypadá to zajímavě. Přesně různě jako linky barevný, frčí, vypadá přesně to super. Tak. Tečky jsou to, teďka určitě budou asi se leknete, jsou to takový jako zvířecí vzorek. Uh -huh. Jo, uvidíte určitě v příštím roce takový ty kravičky všude a různý takový ty, on je tomu říká se mu tortoise shell a určitě co přijde, tak to budou zapékané no vlastně v gelaku hlavně květiny. Jo, okay. sušený kytičky, to, to určitě jako přijde. reální, přírodní? Tak, většinou to jsou takové jako opravdu miniaturní kytičky, a fakt to je, fakt, dá se to tam už jsme to i zkoušeli, mm -hmm. která v salonu, dá se to tam hezky zapíct, ale samozřejmě u každého artu je vlastně potřeba si to opravdu asi nechat udělat v salonu, pokud nemáte tu pevnou ruku. Je to to samé jako u make-upu, prostě pokud člověk vlastně tam nemá pevnou ruku, neumí to, mm. tak vlastně opravdu tenká linka mezi šaškárnou a, no, a uměním. To tak to zní hodně zajímavě, na tenhle trend jsem dost zvědavá. Každopádně podřizují klientky ty barvy i těm ročním obdobím. Většinou, že na podzim jste říkala přesně zelenkavé tóny, takový možná i vínová bordo. Co v létě pořád frčí neony? <laughs> Neon je to úplně ne, Aha. jako teďka v létě hodně šli přirozeným, všichni těli nut, super. všechny chtěli lehce růžový. U nás vlastně je asi nejpoužívanější barvou, je to taková úplně lehonká, růžová, uh -huh. jmenuje se to Rose Colored Glasses, to já objednávám pomalu třikrát do měsíc <laughs> <laughs> a je to je to taky od značky Orly a tu, tu, tu ženy zbožňujou. Tak možná, že už se i české ženy vyřádily s těma neonovými barvama, tak, se těma úletama je. a už je to ten trend opravdu takový střídnější. Vždycky kromě toho, že je důležité mít upravené ruce, taky se říkávalo, že když se podíváte někomu na ruce, tak poznáte jeho věk, protože většinou i na těch rukou je ten věk velmi znát. Dají se v dnešní době ty ruce trošku omladit? Máte nějaké fígle, jak jim dodat větší život a šťávu? Já se budu stále opakovat, mm. ale je to prostě krém. Je to kvalitní krém. Pokud vás třeba trápí už v pozdějším věku takový ty skvrnky, které už se objevují, tak to je klasicky krém s vitamínem C. A jsou i speciální krémy, které se na to zaměřují. To si myslím, že zrovna má další značka, se kterou pracujeme, která je z velké části přírodní to je Sparitual, A tam má vyloženě krémy, které je vlastně na takový ty flíčky na rukách mm -hmm. a proti stárnutí. Ale je to to samé jako u pleti nejlépe prostě je opravdu mazat, hydratovat ruce. Jak platí ve všem, tak i tak, hm. Přesně tak. Dámy, kam se podle vás vlastně bude ta vaše profese vyvíjet? Bavíme se jednak o těch trendech, ale pořád přichází nové metody, co na ten nehet vlastně dát, když přišly přesně gelové nechci, tak to byl strašný boom. Máte třeba pocit, že se to pořád ještě vyvíjí a že je co nabídnout do budoucna? Určitě. Máme z něj velkou radost. Je to trend vlastně přírodní. Spousta značek se začíná zabývat tím, co je vůbec v těch lacích, jak vlastně stavíme i ty gelaky, jak prodlužujeme ten nehet a je to hrozně důležitý, protože když vám někdo dá, dejme tomu takzvaný tip na nehet, tak ho lepí vteřinovým lepidlem. To je. Jo, mm. Takže to je už jedna věc a je prostě důležitý se zabývat, co nám jde na ten nehet, protože ten, ten nehet vlastně není celistvá vrstva, mm. ale spousta věcí vlastně pronikne přes ten nehet a když se třeba říznete, tak vás, tak vás to neuvěřitelně bolí. Je to tím vlastně, že máme tam nervová zakončení, máme tam spoustu vlastně kapilár a v ten moment tam přesto proniknou ty látky do našeho těla. Není to, že vlastně když si dáte jednou nějaký špatný lák, nebo cokoliv, že, že hmm. to bude špatný, ale jde o to, že, že těch látek okolo nás je spousta. A naše tělo prostě je neumí s věkem úplně odbourávat, takže se to násobí a násobí. A to je vlastně jeden z těch netoxických trendů, který je takže důležitý. stejně tak jako se víc soustředíme na planetu a i u kosmetiky, že je spousta organických značek, přemýšlíme už nad tím, co si dáváme na obličej, tak stejně tak reagují i ty nechty a měli bychom se zajímat i o to složení a o to, co si na ně nanášíme. Přesně tak. A co se týče nějakého třeba laku, který by vydržel měsíc v kuse, aniž bychom na něj mohli nebo museli sahnout něco takového? <laughs> To zatím ještě nikdo nevymyslel. Já si myslím, že bohužel ne. Mm, mm. Taky by se mi takový lak líbil. Já musím teda říct, a byla jsem velmi překvapená, budu, budu zase mluvit o značce Orly, to jsou barevné výživy, nebo výživné laky. Mm. A ty ku podivu krásně drží a dá nedává se žádný nadlák, žádný podlák a krásně drží opravdu, takže myslím si, že to třeba bude podobné u ostatních přírodních laků. Hmm. Dáme na závěr obě dvě. Co byste vzkázali posluchačkám? Proč je tak důležité starat se o své nechty a máte třeba nějaké poselství na závěr? <laughs> třeba i proč by měli k vám dorazit do salonu? Já bych jenom zopakovala takový to starý a možná otřepaný, že ruce jsou vizitkou každé ženy. Hmm. Bez ohledu na věk, profesi, postavení. Co dodá dcera? <laughs> Já bych se vrátila k tomu, proč chodit na manikuru a na perikuru protože prostě všichni potřebujeme trochu relaxu hmm. a ten benefit, že vlastně přijdete a odejdete s krásnýma nechtama, s krásnýma patama, ale odejdete i s krásným prožitkem, že jste si udělali něco pro sebe a užili si to a byli jste spokojení, takže to bych asi řekla na závěr. Pod to se můžu podepsat já. Vždycky si nesmírně odpočinu, jak na manikůře, tak perikůře. Tak já vám už jenom na závěr popřeju, aby ta doba, ve který teď žijeme, vám zase ty salony nezavřela a abyste mohli o své klientky a klienty pečovat i nadále bez nějakých přestávek a lockdownů. Mějte se krásně moc. Děkuji. Valeria Děkujeme. Kaštino a taky Ivona Kaščíno byly našimi hosty a bavili jsme se dnes o tom, jak se starat hezky o své nechty a ruce. Téma, které v podcastu Elnes bylo poprvé. Děkujeme, dámy. No a já se budu těšit s dalším tématem a s dalším hostem zase za 14 dní. Tento podcast vám přináší L, nejčtenější módní časopis na světě.